Ahoj děti, podíváme se na stranu 56, je nadepsána užití matematických vědomostí a my se na úvodním šedém rámečku seznámíme se dvěma vzorovými úlohami. Jdeme na ně. Okolo cesty bylo vysázeno pět stromů. Mezi jednotlivými stromy byly pravidelné rozestupy 15 metrů. Jaká byla vzdálenost mezi prvním a posledním stromem? Jeden z možných způsobů řešení. Za prvé, nejdříve si musíme uvědomit, kolik mezer máme mezi jednotlivými stromy. Pomůže nám nákres. Tak co tady máme nakresleno? Jeden, dva, tři, čtyři, pět stromů. A znázorněny mezery, a tady to je jasně vidět, mezi pěti stromy jsou pouze čtyři mezery. Takže za druhé poté příklad vypočítáme 15 metrů krát ne počet stromů, ale počet mezer. A mezi pěti stromy jsou pouze čtyři mezery. Krát čtyři mezery rovná se 60 metrů. Mezi prvním a posledním stromem byla vzdálenost 60 metrů. Tak to byla první úloha. A druhá. Dřevěnou laťku o délce 120 cm rozdělíme pomocí tří řezů na stejně dlouhé díly. Kolik bude měřit jeden díl? Opět jeden z možných způsobů řešení. Tak za prvé nejdříve si musíme uvědomit, na kolik dílů laťku rozdělíme. Pomůže nám nákres. Laťka, Tři řezy. Jednou řízneme, dru po druhé řízneme, po třetí řízneme, ale když třikrát řízneme, tak rozdělíme laťku ne na tři díly, ale na jeden, dva, tři, čtyři díly. Takže z těch 120 cm budeme dělit na ty díly, děleno čtyřmi. Příklad vyřešíme 120 cm děleno čtyřmi díly, rovná se 30 cm. Jeden díl bude měřit 30 cm. Tak, tohle byly dvě ukázkové úlohy, které určitě využijete při řešení následujících úloh v dalších videích.